ještě předtím, než se tohle bylo, tak bych vám chtěl říct, že asi před dvouma týdnama jsem říkal na IG, že pokud je tam na měsíc 1000 supporterů, tak udělám giveaway o Battle Pass a hitli jsme to, takže díky moc všem, co mě mají v srdcu, co mě podporují, moc to vážím. Každopádně jsem tady, abych vám řekl, jak se do té giveaway zapojit. Zapíš se každý, kdo okomentuje tohle video, takže okomentujte tohle video a jakýmkoliv komentářem a hlavně tam napište svůj IG, protože tam vás budu kontaktovat, takže zhruba za týden očekávejte, že na začátku nějakého videa vyberu random komentář z tohle videa a tomu napíšu na IG a koupím mu Battle Pass. Takže tak, to bylo všechno na začátek a užijte si video. Čus. Edit. Tak kámo, ne. Face Clan, introduction, Face Boost Band. 3, 2, 1, start the montage. Ježiš, to je šťastko. Ty koko, ty vole, kamo, nechoď na internet, když nemáš mozek! Pardon, nechal jsem se u nás. Čau. Počkej, to není sniper, kurva! OK, teď mě řekni jeden... Počkej, teď mě řekni jednu věc. A pělovou taku kusa, když on se knockl. Ale dalý rolt. Ježiš, tam je zbraň. Kamo, držte. Drž se dělo, kurva. Tak ty jsi střílá do zvířat? Ty jsi střílá do zvířat? Ty kundo. Proč je bot lep... A co, ty už tam máš někoho? Za 96! Co? Okej. Okay. Nemám shieldy. Já nemám shieldy. Já, takhle to budou to... Úplně na konci, tam to drží jedno dřevo. Pojď. To jako byl bait, nebo jako... Jo, si jo, oni se tak slaví, že... Nevím, to nebyl plný bait. Nevím, nevím. A tak to bude... Oh my way. A prostě já zase dostám tým, no, no, no. Kolika lidem nechám jedno hátko? Kolika? Zábavná hra, kokot, kámo. A v pohodě. Já mu dám ječat snipe. O, ještě snipe! Hm, ta víš, že ona. O, ječat snipe! Ale já jsem ho fakt... Přežil to? Co? Čiže to je ta primely broken, jste říkali, ne? Hej, já bych šel zabít toho bota teďka. Ok, můžu ho už trefit. Kamo, on se jako ten týpek nechce vyhealovat. Ne! Oh, ty pičo! Oh my god! On je hot! Kamo, on neudrží zeď a pak mě udělá tohle, jebe ti?
To co je ty kokot? Ok, chill out. Kde? Aha, vyhoň si mámu. To co je? Kámo! Jak cítnu na zónu, GG. Jak cítnu na zónu, prostě. Dobrý. Zábavná hra. Zábavná hra. Baví mě to, no. Baví mě hrát. Baví mě hrát hru, kde slepice je rychlejší než člověk a body lepší, má lepší aim než hráč. Super, let's go. Jdem další. Kam se nedá střílat. Ah, oni střílí skrze! To byla. Co to je?